Dámy a pánové, vy nemáte vůbec ani to nejmenší tušení, jaký sračky se tady děli na tomhle ostrove. To bylo šílené, já jsem strávil hodinu před tím, než jsem vůbec mohl spustit do téhle epizody, protože tornádo tudy má prostě prolítnulo, T-Rex běhal venku, já jsem zkrachoval, takže jsem musel, no, vytáhnout si peníze, loadnout znova safe. Kurva, fix, ten ostrov je nebezpečný. Každopádně vás tady zdravím 13. části naší let's play série na hru já jsem chtěl normálně na Ferovku říct teďko Kingdom Come, protože jsem se zrovna díval na nový trailer na DLC na Kingdom Come, kde byste měli stavit vlastní vesnici. Ale to je jedno, myslím samozřejmě Jurský svět Evolution. Takže, už jsme tady dolítnuli zase nějaký ty. Oh, platinka za 360, gimi. gimi. To to taky prodáme, takže korito ještě není na 100%. Tady ten Stygimoloch z toho nového filmu, a ten teďko už se nám docela pěkně rýsuje, už máme Solidní procenta, tady je pak ještě ten let, nemám tušení, ale to máme ještě na dost slabých procentech. Každopádně hnedka další výprava, to je jasný. Semle, semle, tady to je taková pěkná ruletka, tady máte tolik těch možn možných fosílí, že vám to vždycky donese něco zajímavého. O, když no, někdy něco. Tak, už máme mimochodem hlavní misi, co se týče uh, Entertainment Divize, a ta je jednoduchá. Mít tady prostě tisíc lidí na tomhle ostrově, což není tak jednoduchý, vzhledem k tomu, že a uh, jsou už spokojený, ale moc sem lidi nechodí, páč je to tady prostě malý. Sice máme motherfucking T-Rexe, ale ten je furt triggered, protože ten idiot chodí na tu část, kde je tráva. Takže tady teď máme teda gift shop, tady je fast food, tady je bar, tady máme arcade hernu a tady teď je toy shop. Teď jsem musel udělat ACU centrum, protože je jako od těm výběhům, že jo, taky to není bylo místo. No a tady teď máme, prosím pěkně, celkem čtyři kusy Tady je chocholkáče, podívejte se na to pěkný chocholkáče. A s těma byl strašný problém, protože oni fakt musí být čtyři minimálně, aby měli ten social. Míních nemůže být ve výběhu, takže ty mi furt utíkali, protože jsem neměl prachy na ty další. Takže tu máme dvě tyhle ty listy, malý kundy a ještě čtyři tyhle. No a teď jsem je už jsem připravil. Novinku, Ankylosaura. Chodící tank, takže máme rovnou dva redy a máme pěkně nadopovaný, čili ten rating je hodně pěkný. s tím to bude sranda. Akorát, že koukám, že ten Ankylo, u něj je ten problém, že on teda... Wow, on na tu populaci hodně trpí, on může být klidně sám, ale nesmí tady být moc dalších. Do píči jsem uměl dělat samostatný výběh. To už jsem toho druhého nevmáčknul, ten už by byl triggered. Aj, To jsem nevěděl, tadyhle z ty statistiky. Ale co už, no, už ho tady máme. Dobrý, no. Takže ten tady může být. Pohodě, sklidně solo, ale už se nesmíme pouštět nikoho dalšího. Co to je? <laughs> On mi dá úkol, že tady musíme mít 900 návštěvníků a hlavní kvesty, aby bylo 1000 návštěvníků. Díky brácho, to mi to tady hraje dobře do karet. Jak well, Head count, then? Oh, that's kind of. Uh, as well. uh, you get my meaning, though. No tak uděláme tady, uh, uděláme tady ještě teda jeden výběh, akorát že vecpat sem tu hemontku ty vole, to je, to je na pěst. Jo aha, ona může být až takhle tady vzadu, jo, tak to by asi šlo. Speciálně když tady z tu cestu hodíme do hajzlu, by tady mohlo být ještě dost místa, oni ty dinosauři nepotřebují zase tolik toho místa. Aspoň to je moje domněnka, která může být okamžitě, okamžitě se může ukázat, že je to pěkně milná domněnka. Tak tady, budeme potřebovat samozřejmě to propojit s elektřinou, takže takhle, já jsem, co jsem udělal je to, že jsem udělal samozřejmě už druhou elektrárnu, jinak by to tady nefrčelo ani za hovno, takže tady je jedna, tady věc je druhá, ale ona i tak to bude no power, takže já jsem dám upgrade, ale dám mi, já dám tady z tu ochranu, už o 45% je šance menší, že to vypadne, to je hodně dobrý, tak jak se tady na to tváří ten druhý? A, ah, ok, tak je to ještě těsný, je to fakt těsný, ale takhle je to tady v pořádku, takže tady máme dva ankylosaury, který jsou z populací už fakt na hraně, ale jsou v pohodě a čtyři ty cin... Kurva, ty jména číst do hajzlu a ty dva malý parchanty, víte, o kterých mluvím. Tak jo, takže tady postavíme toto a tady dáme taky jednoduchý plot, jelikož nepotřebujeme tady něco drahýho, že jo? Tak, uděláme ten výběh. Takže asi to můžu tak nějak zajebat kompletně. Jediný, co tak nějak přemýšlím, tak tady les by měla být, tady bych chtěl tu tribunu. Takže to uděláme takhle. Mhm, mhm. To je ončo. A zpátky sem napojit. Tak, to by bylo. Jo, já jsem musel dát bránu takhle z boku, jo. Oni tam projedou, problém je, že ten počítač to neumí projet a musí to projet ručně. Čili pokaždý, když já sem jdu doplnit jídlo nebo někoho vyléčit, tak tam musím jet, prostě růčo a sere to. Tu, kde jsme vzali tolik prachu teďko. O, máme máme už 250 tisíc, to je dobrý. Tak, e, bránu si uděláme, asi semhle. A tady bych dal čumendu. Ještě tady dáme do hajzlu ty stromy, abych tady potom si mohl... Tak, to máme teda pěkný výběh, moc pěkný. Otázka je, co tam dáme hezkýho? Já bych tam dal Torosaura, nebo počká, něco co jsme ještě, co jsme neměli, Triceratops, Nodosaura, proč ne? Ne, tohle toho chci. 100% chci tohle a chci toho Chasmosaura, protože toho prostě to prostě jsou novinky, které ještě nemáme. Sice samozřejmě by to bylo jako lepší tam dát něco, co už má 100%, ale to bych používal furt dokola ty samý dinosaury. Ne, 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 uděláme něco nového, uděláme něco, co jsme ještě neviděli, ať se můžeme podívat taky na nějaký nový dinosaury, že jo. A taky ať můžu jich jména dát do uh, názvu videa, aby to bylo aspoň trochu zajímavý. <laughs> Takže, tak jo, tak ho zkusíme. Jo, počka, už mi dojeli ty fosílie. A jo, jasně, že už tady jsou. Tak, co máme pěknýho? OK. A, ah, hele, se, tady ho máme. Dobře. Tady to už máme naplno. Takže teď máme toho, z toho Stigimolocha na 76%, což je docela dobrý. A tady toho by to ještě mohlo trošku boostnout. Takže já si ještě chvilku počkám. Tak a další výpravu dáme zase na tyhle dvě místa, tam to je Opravdu, tam je prostoru na to, co, na vytěžení. Tak, co tady máme? Tady jsou ještě tři věci, které třem na vyléčení. Upgrady budov tu máme, jasný, přesnost tu je z těch. A není nic. A tady je to teprve, budeme vody míkat. Ok, jako? 800 návštěvníků už máme, pomalu ale jistě to nahoru, jenom my musíme dát nějakou další bombu. Já tam dám toho Torosaura, ty můžou být myslím nějak dva Torosaurové, jsou celkem v klidu. Drakorex, samozřejmě. Torosaur má kolik? 68, Drakorex 46. Když bych tam chtěl tohle, 47, hm, To není špatný. Mám na něm upgradey, určitě na něm mám upgradey, že jo, jasný. Jo, jo, jo. Aha. A tady bych mohl ještě znova dát tu Hyper Efficient Blood, jenže to bych pak měl strašně malou šanci, že se mi vůbec povede. Takže já ho nechám, já mu dám tohle. A teďko máme teda 97. Ono je dobrý, máme přesně stovku, to <laughs> mi to zrovna vylítnulo na vrch, to je pěkný. Tak jo, jdeme ho zkusit. Jdeme ho zkusit. Tak, a je. Takže dvakrát samozřejmě. A ještě se podíváme do knihovny. Co tady teda? Já bych k němu hodil toho chasmosaura, ten je fakt mega rostomilej, toho tam chci, podívejte se na ty vočíčka. To potřebujeme, to tam, ten tam musí být, ok, ten tam musí být, ale... Ten problém je, že to bych nejdřív musel dostat nějaký dobrý vzorky, protože sice ho máme nad 50%, ale ne o moc, no. Takže to potom pošlu někam, kde přesně on se vyskytuje. Tak, výborně. Tu úplně všechny čtyři jsou tady le z toho, jo, který ho nemáme na 50%, pěkný. Tak, kde máme Chasmosaura? Uh, ne, nic, taky nic, Tady není. To kde on je, kurva? Taky nic. Tady je chazmo. A tady taky. OK, dobrý, takže tady ty a tady taky. Čili vrchní. Tam máme šanci, že ho chytneme. Nemá samostatný to, nemá samostatný místečko, kdyby byl jenom on, ale. O, oh, máme ho tady, dobrý, tak jo. Tak jo. Přemýšlím ještě, co bych tady mohl postavit. Tady tady se takhle docela pěkně vešly mi právě ty. Takhle tady je ta zábavní zóna. Blbý je, že ty hosti musí jít tuhle tu skurvenou dálku až semle, aby se podívali na tyhle ty tři výběhy. Což je samozřejmě sere, že jo, takže... No. A hele, my se sorna, už máme vodem to pěkný. Ty to je obrovský ostrov, co na něm je zajímavýho? Jo, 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 tam je problém, že tam je to site B. Svící, This is it. Tohle je úplně největší ostrov, takže ty možnosti tam jsou takový, jaký tam jsou. Každopádně tohle to převzala znova ta příroda, čili tam musíme nejdřív ty dinosaury skrotit, celkově tam zajistit bezpečí. Uh, heavy landscaping, Aha, takže tam budu muset formovat, zase tam budu muset do prdele, landscaping mi nejde, to vyrovnávání povrchu. Každopádně největší, největší jurský park, ale má to potenciál. A Remarkable Dinosaurs, čili tam prostě budou dinosauři, který nikde jinde nebudou moc být. Ale to zní dobře. Ta fun rating na stovce, food a drink rating je trošičku slabší. Takže ještě jako to chtějí další fast food, nebo jako co po mně chtějí? Zmrdi, jim tady klidně udělám jeden po cestě. Koukejte na tohle, sto drazí hosti. Koukejte na tohle, jo. Fast food, tady. Dobře, ne? Tak ho dáme rovnou ke vstupu. Proč nedát fast food rovnou u vstupu? Prostě to je geniální. Akorát, že se sem ani nevejde. Proč se sem nevejde? Jak jako obstraktit. K tomu, k, tomu, k tomu ničemu tady nevá. No dobře, možná jo. Tady je si to tak strašně úzký celá tadyhle ta část. Že tady fakt se to nevejde, ty vole. Já jsem sem dal tu druhou elektrárnu tak debilně, to já bych si nejradši natřískal. O, moment. Jo, lej, no tak to jsem očekal, že se sem levejde. jde. Ale proč ne, dáme ho sem, že jo, jen takový opuštěný fast food tady, solo. Tak, zrovna tady k němu postavíme dohle. Ač je napájený. Počka, počka, to je gift shop. Já jsem říkal fast food do ajzlu. Co jim jebe? Počkat, jsem se předsvaknul. Tady je to je fast food. Tak nevím, kde byl problém, teďko přímě. No co už. Tak, takhle zrovna na cestu, dobrý. To by bylo, co není napájený? Arcade, proč? To jako, to, to se ten fast food. Jsou věci panečku, to budu potřeba ještě třetí elektrárnu, já to nemám kam dávat, ale kurva. Tak nemám místo už, hoši. Víte, to jste malinkatý ostrůvek, a ah, výborně, chasmosaura máme. Tak, pošleme je znovu na to samé místečko, takže... Tady, tady.

Ten vždycky jen tam naběhne, narve to tam. OK, takže ten potřebuje. Jo, já jsem tady úplně zapomněl jim to tady vůbec nějak vyzdobit, že jo. Protože jsem kokot. Takže, trochu stromu semle. Trochu stromu semle. Tady možná ještě trošičku. Samozřejmě to bude, budete potřebovat vodu, takže vodu můžete mít tady. A co pak se ti ještě nezdá? Aha, aha. Jo, social samozřejmě. Ten musí mít zase kamarády. To nevadí, pro druhýho, druhýho bráchu tady hnedka máš za sebou. A už tady makám na třetím. Takže rovnou už tady dáme třetího. Tak. Teďko teda jak pořímším tu energii do hajzlu. A budu potřebovat udělat další elektrárnu. Malinka Malinkatý problém je, že ty elektrárny zabírají dost místa. Místa, který kurva nemáme. Ale semhle se asi vejde docela dobře. Jak na to koukám, tak tady. A i to půjde ještě jakž takž. Tady to propojím, mm -hmm. na cestu, dobrý, tak, uh, jo, ten fast food tam musím nastavit taky, A tady dinobajci, plný osazení, prosím, jídlo, tak, máme skoro tři hvězdičky, to by šlo. A takže, Tady budeme mít dva výběhy další a to je tak nějak jako už co se týče toho místa a ah, kurva fix tropická bouře se blíží do píči to nebude hezký to vám garantuju to nebude hezký já nemám ukryty pro lidi mimochodem ten bych měl rychle postavit to je jeden malinkatý problém že se lidi nemají kde schovat to bych měl rozhodně vyřešit takže co se zase rozbilo wow wow co to je Jemu se nezdá počasí aha jasně Někdo ze security divize? Confirm. To zase dojebal. Ty vole, rychle toho T-Rexe, rychle, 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 hlavně toho T-Rexe okamžitě. Tak, takhle, takhle, takhle. Proč má T-Rex dvě brány, tak mimochodem. To je fakt super tohleto. Ještě, že to je ACU centrum, mám blízko, takže oni ho snipnou rychle to. V klidu, dámy a pánové, nemusíte se bát, tady ten tlustý parchan nikoho nestíne sežrat, aspoň teda doufám. <laughs> Ježíš Mare, jak mu to překroutilo ten krk, ten by měl být mrtvej. Sorry, pane T-Rex, sorry. Tak, tyhle tady zůstávají, jsou hodný. Co vy dva tady? Okej, okay, potřebují víc, jasný, chápu. Ještě uděláme jednoho. můžu zase muset být ve čtyřech. Je ten ready na vypuštění, to máme Třetího o tu pohlavou na. Ty už jsou tady ready to rebootovat. Co se zase rozbilo? Jo, jasně. Bouře tady poškodila ještě i arcade. Je smolík. Kde oni jsou ty bunkry, mimochodem? Ty jsou... Jo, lejlec je. Emergency shelter. Já by se sem takhle nějak pěkně vešel určitě. To je perfektní. Takže tam budou moc zalíst, jen co se to postaví. Tady neví, co má dělat, jo? To je já vám pomůžu. Teď stačí tohle restartovat. Už je restartovaný? A jo. A já ti řeknu hnedka, jak máš restartovat tu bránu tady. Ono už to je ready. Když už jsme v pohodě, tak to už stačí jenom... To už stačí jenom, brachu. Abys mi to tady trošku opravil, tohle můžeš taky. Tady doplní jídlo. Asi jsme v pohodě. To nebylo zase tak zlý, na to, že nám utekl T-Rex, tak se to... Tak bych řekl, že jako celkem v klidu. Great safety. V roce, ví, tak, co tu máme? Audit Protection 3.0. Já jo, on to zase hodil totiž sabotáž někdo z té security divize, protože se jim jsou nasraný, že to, že jo, že... No, vy víte kvůli čemu. Tohle to ještě bych opravil. Takže, máme tady dát. Audit Protection 3.0. Je to tam peníze dostanu zpátky, to je pěkný, vylepšený output. No a měli bychom udělat nějakou misi pro security, že oni jinak jako dělat tyhle ty lesty sabotáže. To je, to je, fakt napíč, A to je jediný, to je jediná divize, která dělá ty ty sračky. Tak, nějaký nový genom na 60%. Který nový máme? Když už tady o tom mluvíme. Pola, jo, Pola Cantus, ten by šel na 60%. A chybí mi, chybí mi jenom 6%, to je dobrý. A je, je, ten už začíná být triggered z toho, že tady nemá kamarády. Ale pohodě, už ti vypouštím tady z toho čtvrtý, jo. Čím jsme zrovna splnili i to, že máme víc dinosaurů a už by měli být v pohodě snad, už budou mít ten social level správný. Tak, teď zrovna uděláme čumendu. My jsme mohli udělat tady jakhle, asi. mi nevejde. Tak uděláme v tom případě samozřejmě je tady ještě furt tady je ta věž, že jo? Která nabízí docela slušné možnosti. Co se děje? Co mi to tady pípalo? Jo, a taky bych jim tam mohl dát jídlo dovnitř. To není úplně špatný nápad. Takže tady kluci. Dobrý, a měli byste být v klidu. Jo, vyda, už jsou v pohodě. Jídlo tu máte, běžte se na... Co to děláš? Nech to bejt. Přestaň to smešovat, ten plot. Já jim tam budu muset dát nějaký ty lepší ploty trošku zainvestovat. Tak, expedici další, na to jsem zapomněl. Tady semhle. Sakra, já jsem chtěl pro toho... Pro ten nový genom, a to je jedno. Skoro už máme těch tisíc hostů. Já bych dal nějaký dlouho krkáček k tomu T-Rexovi, abychom si potvrdili tu teorii. Vy and ours is definitely a diva. So that T-Rex I mentioned earlier, let's get a new one into the mix. Do it, and a star is most definitely born. Oh, and make sure our guests get a front row seat to the show. Počkám moment, on po mě chce, Izáku. Izáku, ty po mě chceš, abych vytvořil nového dinosaura, který bude mít rating aspoň 300. Já už ho tady dávno mám a má rating skoro 400, ty blbečku. Jenže tady je ten malinkatý problém a sice, že ta mise nebude splněná, dokud já samozřejmě nerestartuju toho T-Rexe, neudělám novýho, řekněme. Jenže na to, abych mohl udělat novýho, tak budu muset prodat tohle, no to je fakt skvělý. Jajajaj, hoši, vy máte fakt ty vole takový debilní nápady, no já ho budu muset prodat, já na Ferovku budu muset prodat T-Rexe. Jenom abych udělal novýho a splnil tu misi. Hej vole, to jsou normálně, to jsou nápady u vás, fakt, že jo. Tak, aby nevypadnula, šťává 10 minut, to by mělo jít, to tch, tím se myslím, nikdy neměl problém. No tak to v tom případě, t se uspíme, drahého našeho, milovaného, prostě ho prodáme, no, aby jsme měli místo na dalšího, který mě bude stát 4 miliony. Já nevím, kolik za něj toho, kolik za něj dostanu, ale já bych tady jako nemusel šetřit teďko hromadu, bych tady nešetřil dlouhá léta. Tak, OK, semhle bych jim dal ještě nějaký další bíloženavce, že rozhodnopádně. Tak, T-Rex spinka. Chceme ho prodat za. Co? Oni mi za něj, za T-Rex se mi dají 650 tisíc. To je vtip? To musí být vtip, že jo? No to je teda ale pěkná píčovina. OK, dobře, kolik, kolik mě ten T-Rex stál? Mimochodem už mám t rexe na 100%, takže. Jo, jasně, jenom 4 miliony 800, 000, to je v pořádku, ježíš Maria. Jenom, jenom 4 miliony 800. 000. Co by se mohlo stát, že jo? Ty vole, no tak to, to snadné. To je vtípek toto. To je zase jednou mise, ty vole, to si vycucal z prdele. No nic no, a teďko samozřejmě klesnou tržby, protože tady nebude T-Rex, na který by se mohli chodit koukat, to abych radši udělal ještě druhý dlouho krkáče, ty vole. Abych udělal někde výběh, kde byl jenom masožravý, protože jediný můj masožravý byl ten T-Rex. Skvělý, no, to je, to je, super. Tak, tohle to ano. Jasný, kvůli to by jsme tam byli, brachu. Tak, milion osmset, no, aspoň něco. Tak, co, koc, koho já to chci vlastně mrdnout na těch 60%? To zapomněl to jméno, jak on se jmenuje. To je, prosím, pěkně. Polakantus. Dobře, Máme tady vůbec něco takový? Jo, měli bysme my. P, -p, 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 -p. Ne. Polakantus, ne. Ne. Nope. Nope. A vůbec ne. Ne, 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 ne. ne. No tak buďte tady. A tady, tady jo, jasný, on má samostatný site. Tak to bylo jo. Tak to UK, no. Takže tohle to splníme, tohle to splníme. Tady je toho Changi Kosaura, nevím, jestli to vůbec udělám. Jestli to budu moc udělat, protože... Já nevím, jestli tady vůbec je ten site na to momentálně, takže si místo toho dáme radši security, ať tady není zase nějaký průser. Nikdo neumře kvůli masožravým. Haha, tak to je jednoduchý kontrakt, protože masožravý nemáme po tom, co jsme odvezli T-Rexe, takže není kurva co řešit. To jsme pořešili, panečku. Dáme jedno brachiosaura, jedno diplodoka. Ah, Dá, irmonto, tak, skvěle. Tady teda máme plno. Tadyhle máme... N rozhodně ne plno, ale nevím, koho jsem ještě... Tady jsem někoho potřebuje šoupnout, nějakýho bíložravýho. Drakorex je samozřejmě docela doslevnej. Mohli bychom zkusit, já ah, přemýšlím, přemýšlím, kolik tam, já tam dám toho, já, jsem, ne vlastně počká, já jsem tam chtěl toho, toho Kazmosaura. Protože toho jsme ještě neměli, takže je čistě ze zvědavosti, To chci mít, protože to je žhavá novinka. Dáme mu tady barvičku, a jdeme na to, trošičku obůstneme. A tak samozřejmě, aby jako, aby vůbec, abych měl nějakou šanci, že se mi vylíhne chudák. 60, 64. Takhle. Tady dnes musím opatrně vybrat něco. Možná tady těch 36 max. ale nebo to nechám být. Takže, to máme, bude mě stát 460 tisíc, ale máme jistotu, že to dojde ke zdárnému konci. Skvělý. O jo, to je ono. tadyhle toho masožravýho dáme do toho nového výběhu. Protože to je taky, to je novinka. A tady to zvýšíme na 60%, což nám splní ten questík. Ale teda ten T-Rex, ten mě masivně nasral. To fakt jako... To jsou idioti, fakt neskutečný. No dobře. Tak, tady teda... Chceme ho rovnou? Asi no, jo, no. Jdeme na to, máme tady půl mega, tak ať se to... Ať už se to líhne, protože to stojí dost peněz. A další expedici samozřejmě, nesmí chybět. Znova na tyhle dvě místa. A tadyhle bych teda naplánoval, jak tu budeme mít ty výběhy pro ty masožravý. Místa je tady hodně. Tadyhle by mohla být takhle, tady by byla Hemond Creation Lab a tadyhle by byl takhle třeba jeden výběh. Tadyhle by byla cesta k tomule, tomu tomu druhému. Nějak by to určitě šlo udělat. Tak, ukaž mi to. Kdybych tady semhle chtěl Hemondku, která by byla tady takhle pěkně. Aby, abych bych ušetřil co nejvíc místa. To je docela dobrý, jenom k tomu budu potřebovat samozřejmě substation. Ale myslím, že jako šťávy jsme měli mít dost, že jsem dělal ještě druhou elektrárnu do hajzlu, jenom kvůli tomu. Takže takhle. To by mělo být v klidu. Uděláme tady, tady už to bude chtít ten, tady už to bude chtít elektrický plot. Nebo možná, Možná betonová stěna by šla úplně v pohodě, když tady děláme ty masožravy. Tak betonová stěna, jako udržela i t se chvilku. Tak, tady dáme. Nechci to mít extra velký. A tady lec musí být teda ještě cesta, jakožto průchod do toho dalšího. Čili takové, takové. Tady bude čumenda, řekněme. A je to, hotovo. Mám to spojený? Já už nevím, jestli to je spojený, kurva. A určitě je, tímhle s tím se nikdo ne... Tímhle nikdo nemůže projít. ne, proklouzne. Takže potřebujeme bránu klasiky. Teda klasický čili. To může být tadyhle. No já nejdřív tu čumendu, abych věděl. Mhm, to se sem takhle vejde, to je pěkný. Mí lajky. Akorát teda, ona zase není napájená do hajzlu that's job done. job done, brother. Skvělý, troška reputace tady máme. Skvělý, sekuritáci vypadá to, že už začínají být trošičku nadšený, takže mě nebudou sabotovat. To je rozhodně dobrá zpráva. Heck of a job. Tady. Ty vole, to je stejno, normálně, to je kontrakt. Prostě jeď Prostě věď a... Vy... Prostě jeď a něco vytěž. To je normální je questík, to je fakt těžký. Tak, tady ho máme. Oh yeah, 200 rating přímo do kapsy. To nám sice nenahradí toho T-Rexe, ale je to start. No, tohle to už jsme viděli, na to nemusím čumět na celý, když je to velice pěkné. Jo, nechtěl jsem já tady mimochodem tu druhou čumendu ještě k tomu T-Rexovi. Tady jsem rozhodně chtěl druhou čumendu, ale úplně jsem na to zapomněl v předchozích epizodách, takže tu jsem ještě jebnul takhle. Podívejte se na to, není to nádhera. Ty dáme thick cestu, s tím už se stejně tady se nic dalšího nevejde. A jídlo potřebujeme pro tohohle, takže to můžeme dát tady takhle. Dobrý, dobrý, to máme toho. Jo, jasně, že on bude chtít samozřejmě víc lesů, já jsem úplně zapomněl. Tady bude celý nesůj, i když to tady nebude pořádně to, pořádně zalesněný. Lepší? Kurva fix, to není o moc lepší. Teď je zase sere, že je tady málo trávy. Tohle je malý výběh pro ty, pro dlouho krky. No, to, tohle je blbý. Do píči, to jsem pěkně dojebal. Jste spíš výběh, tak nějak prorab. Ty co kdybych ho přesunul sem, No On to není o moc lepší, že ne? Ne, na tohle, tohle, tohle teďko nechci. Science už máme vyřešený. To je, to je, to blbý, teďko jsem to tady pojebal, protože jsem podcenil velikost toho výběhu. Buď bych ho musel rozšířit, což to, hodně štěstí s tím na tomhle ostrově. Kaž mi to. hm. To je na hovno. To je pěkně na hovno. Jo, sere, že tady není prostě dostatek obojího, no. To není... To není dostatečně velký pro takhle velký zvíře. Já je budu muset asi prodat oba dva, já jsem to prostě pojebal. Já jsem to, já jsem to pojebal, já nemám jak, já nemám kam to tady rozšířit. A... No, to je malý pro ně. Já budu muset prodat oba dva ty dlouhokrký, protože dlouhokrký se prostě nehodějí na tenhle ten ostrov, upřímně. Momentíček, tak už ho vyléčili. Mám tady ještě jeden zůstal, vy blbečci. Tak, tady máme toho chazmocaura, ne, podíváme, jak on na tom je, tady se statistikama. Já si tady zatím vezmu security další, co to bude tentokrát? 13 hostů, aspoň 2 minuty, 13 hostů, aspoň 2 minuty. Kolik máme teďko? 11.50, to znamená, že bychom už potřebovali hotel, jo. Samozřejmě, že jo, ten se sem bude dávat jedna radost. No, jako já. Mně se že to musím říct, ale já budu muset uspat oba dva a oba dva je prodat, protože. Já je prostě nemám. To se sem nevejdou, no? Wow, ty byl ten Chasmosaurus, ten je teda náchylný úplně neskutečně. Těch musí být přesně správný počet. Teď je otázka, jestli to, jestli to znamená dva nebo tři. Kaž mi to. Dva asi, to bylo možná dva no, že možná tady prostě musí být přesně dva a moc jich tady taky nemůže být celkově těch zvířat. Tady je ten to taky chytnul. Zajímavý, hodně zajímavý. Tak, prodáme. A toho koupí za milion, to už to je, tam to, tam to je čerstvej, že jo. Tam ten T-rex asi ho koupili jenom za 700k, protože věděli, že už je to, že už je to stará škola. Tak, expedice, mhm, mhm, já ještě jsem chtěl, co jsem to chtěl, tady léz to naplnit, co tam nacpeme, Tamhle tady musíme mít masožravý, protože masožravý nemáme, takže semhle zajebeme rozhodně ty masožravý, ale jaký, samozřejmě máme tady klasickou volbu ala raptory, nebo tyhle ty parchanty, kterých se tam vejde hodně, čili to jsou prachy nahoru, protože těle těch sráčů tam můžu najít 8, nebo tyhle ty zmrdy, ale jsou drahý pěkně. A nebo někoho novýho, tady máme tohle. Ale, bůh ví, jak on na tom bude, co se týče toho. Jako kolik se jich tam vejde, že jo, T-Rex je jasný, ale to je nový jako to, že jo. A já tam, já tam dám ty, já tam dám tyhle z ty hňupy. U nich jsem si jistý, že se jich tam vejde hodně. Dáme jim tentokrát novou barvu, wetland, to ještě nebylo. A pobůstíme tak, tohle teda nic, tadyhle ještě něco půjde. No jasný, tadyhle to ještě můžu vytáhnout. Tak. To je panečku rating. Na, ta, jak na takovýho sráče. A nový zbarvení, který jsme dostali jako odměnu, takže. Tohle to potřebujeme všechny tři, ať se to zadaří. No a jdeme dělat masožravý hoši. Takže, 97% šance. To by se nemělo pojebat, aspoň doufám. A tady si je Čumenda jedna. To má docela pěkný výhled. Tak, tady je ještě to druhýho spaního. Sorry brácho, je mi to moc líto. Ale... Hod jsem to podcenil, semhle musí být někde, semhle musí někdo, musí jít někdo masožravej, tam dáme třeba raptory, nebo já nevím. Nebo tam můžeme dát toho rudýho. A nebo můžeme tam zkusit dát toho, o... tohle z toho. Něco ho budu mít na dobrých procentech. Tak, Zrovna to pošleme na ty samé místa, ať to tady máme, tu Británii pořádně vytěženou. Tady je všechno v pohodě. Tady je to taky v pohodě a... Jo, tomu se nelíbí, že je tady solo, jak to vypadá s tím druhým, je na cestě. Otázka, jestli nebudou potřebovat toho třetího, to zjistíme dřív nebo později, tady je to všechno dobrý. Jo, takže jo, dámy a pánové, já myslím, že tady to pro dnešek zapíchneme, čili... Dojebal jsem to týrek t mě nasrali, že potřebou dalšího, ale to jsem, já jsem to měl čekat, a dojebal jsem to s těma dlouho upřímně. To fakt jako, tohle to mě mělo dojít, že jim nebude stačit takovýhle místo, ale... Co už snad najdou domov někde jinde. Tady teda máme ty ankylosaury, máme tady i ty čtyři chocholkáče, tady máme ty úplně nový z toho Fallen Kingdom DLC, z toho filmu. A tady máme dokonce už i tohle jak též z toho filmu. Čili to jsou novinky. Potřebujeme to tady stabilizovat, čili snad ten druhý pomůže a tady uděláme pořádnou haldu masožravejch a potom vypustíme t rexe semle. Jenco, budeme mít prachy na to, aby jsme zase zatáhnuli 5 milionů za něj za sráče jednoho přerostlýho. Každopádně děkuji moc za sledování, děkuju, děkuju za vaši luxusní podporu téhle té, u série. Samozřejmě v popisku nechybí odkaz na facebookovou stránku, Twitch kanál, kde každý večer probíhají streamy a všechny tyhle si další hovadiny. A hej, u další části zase nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku ovado, no a nazdar.